on prostě jednou vypouštěl zase ty hovna a ty on slyšel, jak ten soused telefonuje s tím úřadem a říká, proč vás mluvíte, zase vypouští z toho septiku. Tak se nasral, vzal tu hadici, narval mu to do obejváku a vypustil mu tam ze septiku všechny ty totální hovna. A on jim volal na úřad a říkal, proč vás mluví, napustil všechny ty sračky do obejváku a mě to tady ty kon plave v hovnech, ty vole. Já nevím, co s tím mám dělat tady, ty vole. Proč vás zařídit? Co ho se kam pomítky na cihly, ty vole? Ježe to, udělat nový podlahy a... Ty pek už se to vtusto, že si se dělá prdel u toho soudu. Že si tam stál, jenom že vzát na stonu. Jenom že ten týpek, co mu to napustil do toho obejváku, tak když se pak šli soudit, tak u soudu argumentoval tím, že je mu jedno, jak on si sere do obejváku, že to je jeho problém, kolik si tam nasral hoven, že mu tam plave nábytej v hovnech, tybo. A že s ním to nemá nic společného, tybo. No a teď mi řekněte...